Čau! Mé jméno je Jakub Novák, je mi 17 let a tohle je důvod, proč jsem se začal zajímat o kosmonautiku. Jo, raketoplány. Bylo mi 5 let, když jsem je viděl startovat poprvé, byl to s taťkou a byl to jeden z posledních startů vůbec. A wow, jak mě nadchli. Od té doby se mým snem stalo jednou pracovat na něčem tak hustým, na něčem tak cool jako ty raketoplány. V dnešní době třeba návrat člověka na Měsíc, nebo ten let Aleše Svobody do vesmíru. A proto tady vlastně teď jsem, proto točím tohle video. Proto jsem se letos stal členem týmu Lazar a minulý rok se zúčastnil simulované mise Expedice Mars. Jednoduše proto, protože bych se jednou chtěl podílet na věcech, které budou udávat tempo budoucnosti a přitom inspiroval ostatní k dělání dalších úžasných věcí. Ale teď teda k tomu, co ti chci říct tak hustýho, ne? Znáš vám slepice? Jasně, slepice zná přece každej, ne? To sice jo, ale věděl jsi, že mají fakt skvělou feature? Když by si je vzal do vzduchu a zahýbal se jim trupem, tak zjistíš, že její hlava se vůbec nebude hýbat. Jako by byla zmražená v prostoru, jako nějaký gimbal. To proto, protože slepice vůbec nedokážou hýbat očima. Takže k tomu, aby stabilizovali to, co vidí, tak musí zapojovat i celý krk a celou hlavu. My to řešíme pomocí takzvaného vnitřního ucha, což je výborný gimbal a má fakt dobrou představu o tom, kde zrovna v prostoru se naše hlava nachází a dává malé rozkazy do tvých očí, kam se zrovna pohnout. Proto ve výsledku, když prudce trhneš hlavou doleva doprava, tak to, co uvidíš, zůstane nadále stabilní. Ale slepice tohle vůbec nedokážou. A proto i vlastně tak divně chodí. Oni se totiž zafixují na bod v dálce, nechají si podejít tělo a potom zavřou oči, prudce trhnou hlavou dopředu a celý cyklus opakují. A ve výsledku potom pro slepici ten záběr, to, co vidí, vypadá jako nějaká fakt rychlá obrázková knížka, což vezmi si, je fakt výborné řešení pro někoho, který potřebuje rozeznat pohyby těch nejmenších věcí, co lezou po zemi. Docela geniální řešení, ne? Ale teď nastává ta otázka, co by taková slepice dělala ve stavu bez tíže? Jestli by se pokoušela fixovat na bod na zdi a kolem něho se otáčet? Nebo jestli by se z ní stala první letající slepice? Těžko říct, protože ještě nikoho nenapadlo vzít slepici do vesmíru. A ta seriálu Kosmos se nepočítá. Ale přitom je to docela zajímavý téma, protože co když námi budou jednou zvířata žít do vesmíru? Nebo co když dostane astronaut na orbitě chutnat čerstvá míchaná vajíčka? Nikdo to neví. Mé jméno bylo Jakub Novák a čau čau.